Food and drinks. Anchovy. Ančovičky. Anchovy. Cod. Treska obecná. Cod. Haddock. Treska jednoskvrná. Haddock. Carp. Kapr. Carp. Herring. Seléď. Herring. Kipper. Uzený seléď. Kipper. Mackerel. Makrela. Mackerel. Place. Platýs obecný. Place. Salmon. Losos. Salmon. Sardine. Sardinky. Sardine. Smoked salmon. Uzený losos. Smoked salmon. Sole. Mořský jazyk. Sole. Tuna. Tuňák. Tuna. Almond. Mandle. Almond. Brazil nut. Para ořech. Brazil nut. Cashew nut. Kešu oříšek. Cashew nut. Chestnut. Kaštan. Chestnut. Coconut. Kokosový ořech. Coconut. Macadamia. Makadamový ořech. Macadamia. Hazelnut. Lískový oříšek. Hazelnut. Peanuts. Arašídový oříšek. Peanuts. Pistachio. Pistácie. Pistachio. Pine nut. Piniový oříšek. Pine nut. Pecan. Pekanové ořechy. Pecan. Walnut. Vlašský ořech. Walnut. Ketchup. Kečup. Ketchup. Mayonnaise. Majonéza. Mayonnaise. Marjoram. Majoránka. Marjoram. Mustard. Hořčice. Mustard. Pepper. Pepř. Pepper. Salad dressing. Salátová zálivka. Salad dressing. Salt. Sůl. Salt. Vinaigrette. Kyselá zálivka. Vinaigrette. Vinegar. Ocet. Vinegar. Chili powder. Mleté čili. Chili powder. Cinnamon. Skořice. Cinnamon. Cumin. Kmín. Cumin. Curry powder. Kary. Curry powder. Nutmeg. Muškátový oříšek. Nutmeg. Paprika. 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 Saffron. Šafrán. Saffron. Parsley. Petržel. Parsley. Rosemary. Rozmarín. Rosemary. Sage. Šalvěj. Sage. Thyme.
tymián. Time. Pokud se vám náš obsah líbí, máte zájem o prémiové učební materiály a chtěli byste nás podpořit, staňte se nyní naším patronem na Patreonu. Vaší podpory si velmi vážíme. Odkaz naleznete v popisu tohoto videa.